Minulém videu se Marsimu povedli získat dva gym badge a evolovat svého Fluffyho na Ampharose. No a v dnešním videjku bude chtít samozřejmě i šestý gym badge. No, vyhraje ho nebo ne? To uvidím v dnešním videjku, tak se na to jdem podívat. Dámy a pánové, já vás vítám mého dalšího videíka, tentokrát už u šestého dílu z této série Pokémonů a v tomto díle se jdeme podívat dost možná už pro na šestý odznak. No, dámy a pánové, budeme se tam teď muset dostat, je to docela dlouhá cesta, takže chvilku půjdem, každopádně. V tomto videu bych sem chtěl možná vyvinout už stará vy a možná bychom si mohli vzít už sebou Ice Stone a teoreticky už bychom jednom z následujících dílů mohli také vyvinout naší Anešku. Takže tak. Jedna věc. A druhá věc, tady teďka by měl být ten gym. Je tady, prosím, je, dobrý. To znamená, tady, teďka půjdeme, čau kámo. Teďka půjdeme se zabavovat s pár lidma. Tady to jsou docela jako NPC ještě, takže to je v pohodě. To máme bez pohod. Prostě pohodička, to je v klidu. To je prostě bánek, pohodička. Jo. Kotoný, Pidgey, úplně v klidu, úplně v pohodě. Tak, tady sundáme tady tyhle ty spáky. Tak, dobré. Teďka poslední dobou, tak jste si mohli možná všimnout, že jsem měl trošku aktivnější videa. Doslova, já ty všechny videa natáčím v jeden den, akorát je vydávám takhle po třech dnech, protože už jsem to nějakým z těch předešlých videí říkal, já pojedu na trip teďka na pár dnů, takže tak. Je možný, že už mezi tím potom nějak vyšly videa, a protože už jsem se možná vrátil, protože už to prostě dávám jakože po třech dnech prostě to nastavený mám, aby vždycky vycházely ty díly. Takže reálně už můžu být tuhle dobu doma, co vy tohle video sledujete, ale prostě mám tam větší, mám to prostě nastavený takhle. Takže podle to vlastně i dobrý, projevuje to mi, když taky co sledovat. Takže tak, hele, Steven, čau Steven. Ok, dobré, tady rychle ukatujeme toto. Tady. Jo, tady teďka spletíme tohohle týpka, totálně ho rozdrtíme, rozšlapeme, more. Žaba, kamo. More, žaba. A ne, mě zabije žaba. No ne. Mě sundala žaba. Teda žaba, kačena. Zblbej, kamo. Jak říkám, já tohle všechno natáčím a tak nějak edituju i v jeden den. Miniatury, všechno tohle dělám doslova teďka v jeden den. Takže je to docela náročný a už to dělám tak čtvrtou hodinu tohle. Takže není to prdel, jakože tohle, no. Už jsem z toho trošku zblblej.
Ale to vůbec teďka nevadí, protože teďka, dáme a pánové, jdeme. Za prvé tady vychrápat, za druhé, tady vyšupeme prostě tým Aqua. Jo, prostě pojíčka, pev klidu, jo. Double, ok, tak double kick asi úplně působí tak dáme. Asi tam pošlu možná radši spíš tebe. Ty máš poison zrovna. Ok, dobré. Ježiši, Charmeleon chcípet na poison. Nice, úžasná. Tak, já teďka budem fightit proti třem na jednou. Aha, ne, tak to bylo jinde. Jo, to bude vlastně ten profesor. Dobrá. Dobrý, takhle. Asi to uděláme takhle. A jo, to je docela easy, takhle. Šup, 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 všechno to vysekáme, co nejrychleji to jde. Korsola na pohodku. Vyšupeme to. A můžeme dál. Tak, tornádo docela jako dostala. Nebo tornádo dostal, se nejsem jistý. Tak, nice. Teď jsme vyšupali vlastně už skoro celý ten tým. Asi bych tam poslal Josefa, který tam dá prostě Electra Ball. No, dobré. A Neška. Ale na tom, na tom 30. levelu bych asi dal jako ten Stone. Asi to bude jako nejvhodnější chvíle, takže tak. Ok, ona je docela slabá takhle zatím, jakože. Not gonna lie. Ok, tak to vymlátíme teda s Josefem. Nice. Dámy a pánové, máme dalšího Pokémona, Gumeho, který ho máme v komplu, protože nám tady borec dal ho. No, nyní budeme moc používat Fly neboli Cheat. Protože tady úplně nemáte Fly jako Fly i Gymko. Jo, takže tak. Ok, no to já nevedí, tak ti ukážu moji sílu, brácho. Hele, v pohodě, ty seš co prosím tě, Munchlax, tak tady asi, no tady jsem znal. No. Tak počkej, já tam jebnu tebe a ty to rozsekáš, ne? Jako trošku to, jako dalo to docela jako problém, no tyhle. Nevím jak to, no co se dělo, ale dalo to zabrat z nějakého důvodu. No tady asi spíš použijem ten Firefang. Hodička. Dragon Rage, už to nedalo. Tak zkusíme tam sendnout tebe a zkus Aurora Beam aspoň. No dobré, Aneška aspoň něco dokázala. Roar, no tak to si nechcem zrovna. Okay. Fajn, děkuji za Fly. Jo, tak máme pochcípanou skoro polovinu Pokémonu. Nádhera. No tak jako přežili jsme to jen tak jako. Co si bude, dámy a pánové, tohle to jsme docela měli jako na malé, tohle bylo docela. Teď se mi to malinko seklo, co se děje. Co pak se děje? A, už dobré. Tak, dámy a pánové. Nyní se vrhneme už asi na 6. odznáček. Nádhera. Nádhera, krásná nádhera. Tak, tady použijeme teda asi tyhle ty útoky. Ohénok, Flame Burst. To docela dává zabrat, no to nevadí. Tak používám Flame Bursty a sekáme. Tak rychle se ještě vrátíme to dohýlovat, ať máme full. Kdyby náhodou, je to náš hlavní borec, jako asi se jako staráví, tady dává nejvíc. A ještě teda možná s, no jako
Takhle, asi bych to nejvíce řadil, jakože na čtvrtém místě bude, už to beru o to, no dobrý, to je jedno. Dobrý, nebudeme řešit blbosti. Dobré. Sundáme tady ty pečka ještě. No dobré, expiky zdarma, dámy a panové. A už Stevie. Stevene, nazdar Stevene. Tak, prosím tě. Tady potřebuji vyřídit jednoho kitlíka. Děkujem. Tak, jasné. Tady se vrátíme zpět. Sem se vrátíme. Tak. A teďka bych šel asi na ten gym. Tak jdem se tam podívat. Okay. No, tak tady bych to asi u... No, takhle. No, tornádo to asi tady nedá, protože tohle pa není jako pro něho hodný místo. Brumbalka. To jsem čekal. Tak pojď po hodě, všechno. Ty kokos. Ale tak. Ty jdi sem. Nice, jiskra 34 level. Pohodka. Plně v klidu. Jakože v tomhle videu, kdybychom ještě jako měli toho Cinderace z Rebuta, tak jako nezlobil bych sem se, že? Jakože rozhodně by to bylo lepší, než se tady furt štvát s tím Pokémonem. Aha, tak dáme tam tebe. Šup. Pohodě úplně chill. Takhle. No. Ještě tam bude jeden, ne? Ne? Já si myslím, že tam ještě jeden je. Ne, jo. Ok, nevádí, tak. Ale vyřídíme tebe. O můj bože. No. Dáme, panové. A přemýšlím, zda to má cenu tak to zkoušet. To znamená, já to ještě radši tady skipuju. Půjdu si vyléčit Pokémony. A dáme, panové. Začnu to s Rabutem. Druhá varianta, když tak, jako 100% záchrana, jako jinak, jako pokud nás nesejmne potom Ampharos, tak jsme řidi, jo, takže to si myslím, že asi, no ještě já vlastně může sejmnout Aneška, protože to je Ice Pokémon. Takže to by ještě vlastně taky mohlo jít, ale taky, aby se tak stalo. Tak. Takhle. No, jako... No, jakože asi tohle úplně nemělo smysl. To znamená... No, budeme muset... No, jako tohle byl docela problém. Jej. No, tak tohle mi zdaleka není hezký. Glider, To je v háji, tohle. Jsme začali úplně na houby. Tak vůbec nesmím potom začít. No, takže jdeme, panové, zaprvé změníme si trošku set Pokémonů na chvilku. Na chvilku dáme Amphilo dopředu a za druhé bych možná ještě rád udělal takovou menší změnu za všechny ty videa, protože tohle mě, nevím,
jak jsem zvyklý z toho Silveru, tak tohle mě prostě úplně vadí. Jo, takže dáme za sebe jenom jednoho Pokémona a je blbost za sebou mít jako všechny. Takže dáme si sem jenom jednoho. Takhle. Tak, tak, tak. OK, jdem to začít teda s Ampharosem. Elektrobal, pohodě, chill. Takže elektroboly, nice, usmaženo. Tady si úplně nejsem jistý tím, jako co mám dělat, protože já fakt nevím. Zcela upřímně, tady jsem jako silně váj. No, jako... Ah, dobrý, save. Corviknight. Asi jako poslední taková varianta, co mě teď napadá. No. Headbutt. No dobré. Asi bych to tak... No, tak tohle není ani zdaleka dobrý. Hezky. Blizzard. Určitě. Nice, dámy a pánové. Právě jsme sundali další gym leaderku. Yes. Tak, dáme si samozřejmě zase naspátek iskru. Tak. Skočíme do Pokécentra. Tak, dámy a pánové, teďka s Rabutem půjdeme asi někam ještě pro Evolve ideálně. Protože jenom gym je slabota, potřebujeme ještě nějaký ten Evolve v tomhle videu. A já si myslím, že tenhle Pokémon je proto ideální. Ale možná bychom si na tohle mohli teďka změnit na chvilku někoho. Hele, tak jo. Rychle to uelektrabulujem. Já si teda hlídám tak, aby tam, když tam bude nově ten... Josef Paul. No počkej, tohle se bude hodit. To se vezmu. OK, dámy a pánové, sice to není Rabut, ale vyvíjí se nám Staravia. Dámy a pánové, máme právě Staraptora. Seznamte se, Staraptor. Tornado evolved into Staraptor. Yes. Tak, ještě by se teda hodil ta jiskra. Jdu to dělat na ten level. Co je skřičko? Pojď. Ne, to mi nedělej. No, dobré, pojď jiskra. Prosím. Dámy a pánové, máme i druhý Evolve. Rabut na Cinderace. A já můžu říct jenom to, že jsem víc než rád, že tyhle dva Pokémony v týmu mám, protože Cinderace jako úžasný Pokémon. Tak, dáme pánové, ten Cinderace teda on bude vypadat hodně zvláštně, ale já si ho dám teda za sebe. No, dobré, dáme pánové, já si myslím, že teďka můžeme jít do dalšího města. No a tak končí tento díl. Marcy se vydává do dalšího města za dalšími gym badge a už mě zajímá, jaký Pokémon se mu vyvine příště. No, to uvidíme. Pokračování příště.